Jde to mi všechno nejlepší. Všechno nejlepší, všechno nejlepší. To bere jak to. Marti, a co v tom všecko je? Maso, mrkev, špenát, vajíčka, babi, mohla bys si chvilku pryč s těma nohama. Jo, jdu. Tam budeš slyšet, Báňa. To pak musíš dát nějakou hodinu. Jo, my tam všude mluvíme. Ještě na to čbeldu. A už to. Já si to rozpočítala. Pláky. To bylo, jo.